Spolupráce s Romanem Hanšlem ve všech směrech předčila naše očekávání. To, na čem jsme se domluvili, vždy splnil a ochotně a velkoryse se s námi dělil o své know-how, což nám ušetřilo obrovské množství času. A co je zásadní, tak všechno, co jsme kdy spolu řešili, jsme dotáhli do úspěšného konce. Příjemně nás překvapilo, kolik zkušeností a znalostí pan Hanšl má nejenom v oblasti reality, ale také v právních otázkách, které přímo s realitami souvisí. Doslova nám vyrazilo dech, jak dovede pro své klienty vyjednat ty nejlepší možné obchodní podmínky. Protože s panem Hanšlem spolupracují i další členové naší rodiny, všichni byli vždycky spokojení tak jako my, můžeme vám spolupráci s ním jednoznačně doporučit. Pan Roman Hanšl není běžný realitní makléř. Je to na slovo vzatý realitní poradce, který vaše zájmy bude hájit stejně tak, jako by hájil své vlastní. Tak to u nás bylo a po celou dobu spolupráce jsme měli právě takový pocit.